Ježiši, netač! Netač! Ale tohle zde fot, já to je strašně litu, když tohle fotím. Opravdu. To točíš to Luca. Nej tam tuhle písničku, nej. Jazyk! A je piláček. Pojď další, pojď. Co? Další flašku, vole. No jasně, správka. Co je tohle? Amundsen, vodka. Já takovejhle fotek, když si strašně litu. Lemon. To nebudou fotky. Mulgen. Co to je? To je nějaký víno, to neznám. Za to prameny Jácka, to už je nejklidný. Počkej, já třeba najdu. Nestačí tohle. Friska, to je holka pro pití. Velká pro pití, dobře. To nevadí, já si dám tohle. Fernečtok, výjimečně dobrý, výjimečně chudný. Moskato. Já mám rožená možná lidi. Já ne. Pojď tancovat, Kubo. Ne, já nejdu tancovat. Pojď se mnou tancovat. Já mám hlad, já mám hlavně to A. Víte, to je násilí. Co to je? Dáme tam něco pořádnýho. Nech tam tohle. A běh do prdele. Má celý život. Nechte mě. Oni mě mučej. Nechte mě bejt. Já chci spát. Oni mi berou deku. To není fajn, vidíte to. Vidíte to všichni. Oni mi berou deku. Já si vezmu druhou.